Dobrý letní podvežer, vážení přátelé. Tak zatímco někde jinde byly vošklivé boušky, někde padaly dvoucentimetrové kroupy, na Moravě zase někde v Lanžhotě bylo tornádo a dneska tam byly zase nějaké, padaly stromy. Tak tady u nás na Kladensku, my jsme v nějakém asi stínu, tak sice to asi pětkrát zabouřil, pak spadlo tři a půl kapek, no a zase máme krásně, to znamená, že se musí zalívat, protože tady zase nepršelo. Tak to bylo jenom tak na něco příjemnějšího, protože to letní počasí je opravdu krásné a já jsem rád, že už ho tady konečně máme, protože zimu nemám rád. To ostatní, o čem si hovořit, tak příjemné není. Tak oni ty bouřky vošklivé taky příjemné nejsou. Samozřejmě, nebo to tornádo, jak tam udeřilo, to taky není, to je strašlivé. Nicméně na té naší politické scéně se to od loňských říjnových voleb, kdy se dostala k moci tato ta pětikolka a především, především ta které opravdu já považuji za jedno z nejhorších uskupení, které se dostalo k moci, tak máme tady jeden malér za druhým v podání tohoto uskupení, tohoto stanu. Ovšem to, co se děje teď a co se včera vypuklo s tím náměstkem primátora Hlubučkem, tak to je opravdu vyloženě Mafiánské prostředí, které vládlo v Praze. A já jsem opravdu zdrcen z toho, co si lidé zvolili za lidi. Co se týče stan, tak všichni známe, máme všichni někde bydlíme, máme starosty, většinou je známe. A starostové jsou uh, trojího druhu. Buď jsou to lidé, kteří se opravdu vší silou a vším, vším svým umem starají o obec, starají o to, aby obec fungovala, aby tam lidé byli spokojení a hlavně, aby vyjednal, vyjednávali co nejnižší ceny za služby, které lidé musí platit. Já to vidím, v podstatě jsem to viděl strašně dlouho, 16 let zblízka. A mohu říct, že tito starostové mají moji velkou úctu. Uvedu příklad. Vemte si, je tady jedna taková mal městis, to je městis nebo větší vesnice, kde mají skvělého místo starostů. Já nebudu říkat jména. Starosta je sice hodný, ale je to takový úředník, kdežto místo starosta je podnikatel, jako velký podnikatel je to člověk, který si dokáže dupnout a v podstatě veškeré smlouvy na dodávky služeb dokáže vyjednat pro tu obec tak, že například od AVCZ v tom městisu je od tisíc korun lacinější svoz odpadů, tedy popelnic, nežli o 3 nebo čtyři kilometry dále v jiných obcích. Protože tam to vyjednat buď neumějí nebo nechtějí, protože těm starostům je to zřejmě jedno, to, nejsou to peníze z obce, nejsou to peníze jejich, no a lidi si to zaplatí. Je samozřejmé, že takový ten místo starosta, on byl celá léta starostou, tak že vůbec nemusí, pokud se rozhodne kandidovat v podzimních volbách komunálních, a já jsem přesvědčený, že ano, tak se vůbec nemusí obávat o to, že nebyl zvolen. On totiž pravidelně vyhrává volby úplně, úplně nejvíc, protože se dokáže o tu obec opravdu skvěle postarat. Pak máme starosty druhého typu. To jsou starostové, kteří jsou v podstatě jenom placenými představiteli toho města. O příliš chod města se nestarají, ale. Dokáží se obklopit velmi schopnými podřízenými, to znamená zástupci starostu, radou, potom komisemi. A ta města taky fungují. Není to zásluha toho starosty v tom, že by on osobně se tam angažoval, ale dokáže si takový typ starosty okolo sebe soustředit velmi schopné lidi, kteří se o tu obec starají ve prospěch těch občanů. No a pak máme starosty nebo primátory, jako třeba pana primátora praského hřiba, kteří zaprvé teda dindají nebo drancují rozpočet jako hrom. V historii města Prahy nebylo nikdy tolik placených poradců u primátora jako právě za tohohle toho piráta. No, samozřejmě, vemte si, piráti, co byli piráti? No těm šlo jedině o zisk, těmhle těm letem nejde o nic jiného. A tento starosta Hřibsi si nechal u sebe v podstatě člověka, který byl, byl mafián jak vyšitý. Já bych ho přirovnal ke Krejčířovi nebo ke Koženému a k podobným zločincům, kteří okradli tento stát o strašlivé miliardy. No a co se teď děje? Teďka to odkryla policie a nic. Zatím jediný ten náměstek primátora Hlubuček, tak ten byl nucen se všech funkcí zdát. No tak on taky skončil ve vyšetřovací vazbě. No a tam se dají čekat velké tresty. A jenom jsem, vážení přátelé, strašlivě zvědav, zdali budou dostávat stejně jako ti lidé v úzovém stavu vyšší tresty za to, že třeba v samou ukradli pět čokolád a dostali dvojnásobné tresty s odůvodněním těch soudů, že se jednalo o nouzový stav a v nouzovém stavu jsou dvojnásobné taxy. No pokud víme, tak nouzový stav si tato koalice pětikolka sama od sebe odsouhlasila a já věřím, že se ho odsouhlasí až do podzimu, kdy zase vypukne to covidové šílenství. Ono už nemusí být covid-19, to bude zase Teď teďka nám tady strašně nějakýma opičíma neštovice, má asi tři nebo čtyři lidi už to dostali. A nebo, jak tam prorokoval v Davosu, a bylo to zveřejněno, byl Gates, že nás čeká smrtící vír na podzim, který dokáže vyhladit podstatnou část světa tak jsem zvědavý, co na nás zase tady ten člověk, který ten zločin vymyslel a co na nás pustí. Tak jsem zvědav, jak budou dopadat tyto. A tam nezáleží ještě jedna věc, nezáleží u toho, kdy to bude soud projednávat, ale kdy se ta trestná činnost udála. A jestliže se udála v době nouzového stavu, měla by být, ty sazby by měly být vyšší, mnohem vyšší. Když si vezmeme od počátku od voleb hned co se provalilo na, na ten stan, ať už to byl pan Polčák, který kradl od obcí za to, za co byl v podstatě zvracen ze státního nebo z uh, evropských peněz, ať to, byli, ať, ať to byl pan, pan Farský, ať to byl pan Gazdík, který měl nějaké problémy a je zapletený i do tohohle toho. A pan předseda stan a ministr vnitra, ten má taky, má to na hlavě, Edici, svém Ještě předtím, než byl oficiálně jmenován do funkce ministra vnitra, tak se sešel s tehdejším policejním prezidentem a ten po této, jak pan Rakušan sám řekl, že to byla půlhodinová schůzka, tak po této schůzce okamžitě ohlásil, že půjde do civilu, že končí. Takže to bylo na člověka, který ještě nebyl ve funkci, tak to byla teda pěkná síla. A teď je největší to, co mě nejvíce vadí. V normálně fungujícím demokratickém státě by strana, která má od samého počátku zvolení jeden malér za druhým a většinou se to týká peněz, tak by měla rezignovat na všechny vládní funkce a měla by podat demisi. Jenomže to u tohohle toho, združení, u tohohle toho stanu neplatí. Pan Rakušan se obrnil podle Foglara bobříkem mrčení. Pan Gazdík přiznal, že se sice s těma zločincema Stýkal, ale že nic ne, ne, že, že je čistý, jak Lilie. A já bych použil příměru nebo štíka grose, že to je křišťálově čistý politik. A nic se, vážení přátelé, neděje. Zatím se nic neděje, co se týče stanu. Samozřejmě opozice eh, SPD okamžitě žádala demisi pana Rakušana. a to demisi vládní, ku podivu se k ní přidalo i ano, protože jinak ano, opozice není. Bylo to vidět včera ve sněmovně, když tam mluvil ten prezident dosazený kolomojským, tedy zase mafiánem Ukrajiny, Zelenským, tak když jsem se díval na, na, na ty záznamy, a děkuji tomu, že mi to poslal, protože já se na televizi nedívám, tak jsem si vážení přátelé připomněl a měl jsem dojem, že jsme se vrátili v čase do nějakého 72. a 70. roku. Protože tehdy si pamatuju, že tady byla nějaká kubánská delegace, dokonce s Fidelem Kastrem, a byli v závěry, v tehdy jsem ještě na televizi koukal, já idiot, a byly záběry, jak, jak, nebo to bylo ruský nějaké nebo sovětský v té době, no to je jedno, byl tam nějaký potentát. A skočili jak na perku a začali se mlátit těma rukama vo sebe jak šílení a dokonce to bylo jakoby, jakoby s, do taktu, jak se to vždycky plácalo v muziku, u muziky. Tak tam plácali asi půl hodiny, nebo já nevím, abych nepřeháněl, strašně dlouho. A mě tohle tu dobu, 75, připomněli včerejší poslanci sněmovny, když tam vyskočili a plácali, aniž by měli někteří povědomí, jak to všechno na té Ukrajině je. Někteří to asi vědí, já jsem přesvědčený, že to nejsou hloupí lidé, kteří by nevěděli pravdu, neznali pravdu. Ovšem, protože se to hodí, protože to je nalajnovaná, nalajnovaná cesta Evropskou komisí, no tak ti leti, leti trubci, stejně jako ti trubci v tom 75. roce, když to bylo nalajnované z druhé strany, no tak musí tu lajnu držet a plácají se do těch rukou jako, z, jako zběsilí. Jako Jediný SPD hlasovalo pro tom usnesení, protože oni to byli usnesení, že odsuzují za zločiny Ruskou federaci, přičemž nikdo oficiálně, soudně nestanovil, kdo jaké válečné zločiny páchal. A tak jediná SPD hlasovalo proti tomuto nesmyslnému usnesení. V podstatě opravdu nesmyslnému. Neplácala se do těch rukou, jak, jak opice. Všimněte si v, v těch zoologických zahradách, jak ty opice takhle taky mlátějí těma rukama o sebe, jako to dělali tam ty poslanci. A zůstali sedět. A pak se ozvali příznivci SPD, někteří, a vyčítali Tomiu Okamurovi, ale nejenom jemu, ale i celé SPD, že měli na protest odejít ze sálu. Já s nimi nesouhlasím. Ze sálu odcházejí z protože televize by zabrala jenom jak odešli a nic a pak by tam byli vidět jenom ty plácající opičáci. Oni tam zůstali sedět. A já si toho mnohem víc vážím, než kdyby bývali odešli. To je totiž politický proces, protest. Odchod ze sálu, to může být i známka zbabělosti. A, a aktivismus, ne politika, ale aktivismus. A tak jsem byl opravdu, abych tak řekl, nadšen s tím, jak to uchopila tento problém SPD a zachovali se opravdu jako vlastnická strana. Protože to adorování Ukrajiny nic vlasteneckého není. To je vlastenecké z hlediska Ukrajiny, ale u nás ne. Dneska jsem četl, a už včera jsem četl, několik případů, kdy by se vyskytly problémy s těmi ukrajinskými imigranty nebo emigranty a bude to, při, bude to, bude to přibývat. Věřte tomu, že to bude přibývat. A lidi se začnou na tyhle ty lidi dívat ne ze závojem soucitu, ale ze, v podstatě skutečna, na skutečné konání těch, těchto lidí. A je to i psychologové, to říkají, že po tom počáteční euforii je vystřízlivění a většinou potom, když se tam objeví nějaké nesrovnalosti, tak se ta, ta veřejná mínka otočí. Takže to jsem chtěl jenom říct, že se mi to líbilo. A teď si vemte ten rozdíl, když předseda stanu Rakušan prohlásil, že nemá důvod odstupovat. A oni měli mít až příští rok, to znamená skoro za rok na jaře, volební sjezd ty stanaři. Já nevím, kolik mají členů, já si myslím, že ty mají jenom tolik členů, kolik mají funkcí. No, to jsou v různých si a, a starostové a já nevím, všelijakých dozorčích rad a tohle, to já nevím všechno. Normální členy asi nemají. A oni byli i těma slušnějšíma vyzváni, aby tedy e, to řešili na nějakém sjezdu. Se to stane. A hlavně jsem přesvědčen o tom, že stejně jako předseda KSČM, Vojtěch Filip, když šel od porážky k porážce a čím dál tím z tragičtější porážce volební, ale neodstoupil, tak tenhle ten Rakušan se bude toho placeného fleku ministra vnitra držet jako něco košile. Bohužel nepomůžou ani mnohem horší záležitosti, které ještě vyplynou. A nevěřím tomu, že tito lidé mají takovou míru sebereflexe, aby uznali, že se jenom škodí této republice a že by měli tedy podat demisi nebo rezignovat na své funkce. Toto vůbec, vůbec nehrozí. Jenomže ono přijde další věc. Dneska jsem se dočetl, že Gazprom snížil na 40% dodávky plynu do Evropy tím Nord Streamem 1. Kvůli zákazu američanů se Němci podělali a e, nedovolili posílat plyn Nord Streamem 2, to, protože to platili rusové, no, takže to to američani zakázali, tak Němci musí poslechnout, protože jsou okupovanou zemí. Dodnes, prosím, nemají podepsanou mírovou smlouvu a neukončili tedy okupaci pořád. Americká armáda okupuje území Německé republiky. A takže Nord Stream omezili. Okamžitě jsem se dočetl na burze, raketově, ta je někdy v Holandsku, myslím, nebo když si je v Frankfurtu, taky nevím, raketově okamžitě vylétly ceny za plynu. Za plyn. O 80% se zvedla cena plynu. Ruská strana, tedy Gastrom, dal jasně najevo, Německu, že pokud Německo, konkrétně koncern Siemens, nedá ty přečerpávací stanice do stavu, jaký vyžaduje ruská strana, tak Němci to nechtějí dělat, samozřejmě, protože to stojí peníze, tak Gazprom vyhrožuje, že taky může do Evropy, protože to je hlavní přívod do Evropy, poslat, přestat ten plyn úplně dodávat. To by byla katastrofa. A já jsem se také dočetl, a vždycky jsem si myslel, že Itálie bere většinu plynu, na rozdíl třeba od nás, Slovenska, Rakouska, Německa, takže bere hodně kutínut, ale ona je Itálie taky závislá na tom ruském plynu. A o to více jsem se podíval, že její premiér Draghi tam se s Macronem, vypravil za Zelenským a tam mu vrkali do vovaru a že musí být stát spolu až do konečného vítězství nad Ruskou federací. Přičemž ukrajinská strana oznámila, a bylo to i na našem mainstreamu, že přichází denně o 500 až 1000 mrtvých ukrajinských vojáků a že se jim začíná nedostávat lidského materiálu, tedy vojáků kanonen futru, a že začínají utíkat. Takže já jsem zvědavý, jestli se ty Němci trošičku pochlapí a ten Siemens se opravdu podívá a opraví to, co ty, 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 ten Gazprom chce. A nebo jestli opravdu ten Gazprom ty kohoutky do té Evropy zavře. Protože kdyby zavřel koutky do Evropy, tak se zhroutí, kompletně zhroutí ekonomika Evropské unie včetně České republiky, která je 98% závislá na ruském plynu a ropě. Protože my, jak jsem se dočetl, těžíme 2% plynu někde u těch kvel tam na té Tak teď, jestliže v létě se zvedla na burze o 80% cenu plynu a jestliže se zase ještě sníží do podzima množství dodávaného plynu z Ruska a nebo se úplně zavře, tak očekávám, že to tady bouchne. Protože teď i ti sluníčkáři, kteří tady se holetbají, že budou mít tedy, než aby pomáhali Rusku za tým topením tím plynem, takže budou mít radši místnosti 15 stupňů. Dneska e, ty Vládní představitelé taky tvrdí, že by se mělo topit v jedné místnosti a, a že bychom měli v doma v zimě chodit v teple oblečení, v kulichách a rukavicích, aby jsme nemuseli tolik topit a abychom nepomáhali té ruské ekonomice. Ať jdou do pekla s tím Člověk má rád teplo, ale i když ten plyn bude, bude strašlivě drahý. Strašlivě drahý. Já jsem zvědavý, co na to bude tahle vláda dělat, protože jsem přesvědčen stoprocentně, že tahle ta vláda se tam bude držet u těch koryt zuby nechty, i kdyby ji o tam tudy párem volů tahali. Ty se tam budou držet, i kdyby tady se projevily mnohem horší věci, než ty, tenhle ten mafiánský, to je organizovaný zločin okolo toho hlubučka. To je něco prostě strašného. A takže jsem zvědav, co se bude dít na podzim, až se začne topit. A nebude čím. Další věc, která by mě zajímala, jak se vůbec k tomu postaví pan primátor Hřib od Pirátů. Já vám můžu říct, vážení přátelé, že já už jsem to říkal v pět hodin, když jsem četl knížku Jiřího Kobzi, protože já čtu i knížky všechno živě. Všechno, co vidíte a slyšíte, nevidíte, ale slyšíte ze studia Beta je živě. Já totiž odmítám v rámci, řekl bych, takové čestnosti něco předtáčet, pak si to tady nějak vyčistit a to a pak to pustit. Ne, já dělám všechno, všechno dělám živě. To znamená, že i ty knížky, které čtu a ten, ty mé cykly, všechno to je živé. Já jsem totiž včera nestihl, díky tomu, jak to vypadá, to pravidelné dna, včera, pardon, v úterý, jsem nestihl to pravidelné čtení. Protože dneska, a když jsem se včera bavil s panem Zdenkem Zbořilem, tak on si to naplánoval tak, aby přijel na šestou hodinu, abychom se ještě domluvili na tématech. No a přijel o 20 minut později, protože říkal, no Praha je strašná je strašná Praha a za to může pan primátor Hřib. Protože místo toho, aby se snažili průjeznit Prahu, tak ještě zneprůjezdňují tím, že tam malujou nějaké, na, na ouských silnicích malujou cyklostezky, když se třeba autobusy vůbec ani nevejdou a jezdí přes ně, protože se tam nevejdou. A podle zákona o obcích Starosta nebo primátor je odpovědný za chod celé té městské vlády. To znamená za své náměstky, za radu a za všechny předsedy zákonných výborů, teda kontrolního a finančního. Jak jsem se dozvěděl, tahle trestná činnost začala mezi lety 17 až 18. Od roku 18 měli tito, co vyhráli volby, tak měli jak předsedu kontrolního výboru, tak no, předsedkyni, já teďka nevím, tak i měli člověka, abych to tak řekl neutrálně ve vedení finanční komise, které, teda finančního výboru. Tyto dva výbory jsou ze zákona. A jsou to výbory zastupitelstva nikoli v rady města a primátora. A já jsem se už před časem dočetl, že paní Marvanová upozorňovala pana primátora Hřiba, že se našla nějaké nesrovnalosti. Našla nějaké nesrovnalosti v těch materiálech. Nedělo se nic. Primátor Hřib a celá rada by měla Odstoupit anebo být zastupitelstvem okamžitě odvolána, protože nese plnou odpovědnost za to, že si do svých řad nechala proniknout organizovaný mafiánský zločin. Ale jak známe Piráty, jak známe Stan, tak se nebude dít vůbec nic. Nejvíce mi líbí, že žve Čižinský z Prahy 7 ten Čižinský, který naprosto porušoval zákon o volbách. Zákon o volbách by, a měl by být trestán, protože ten je závazný. Řeknu proč. Když byly parlamentní volby, tak je zakázáno v době konání těch voleb, to znamená pátek, sobota, pořádat podpisové akce na další jiné volby nebo takové ty ty sbírání podpisů a tak dále. A teď my jsme byli sami svědky, osobně jsme byli svědky, protože jsme byli volit do Prahy, Jirku Kobzu, jak před velkou volební místností ve škole byl stánek pana Čižinského z Prahy 7, který sbíral podpisy do komunálních voleb aby nemusel kandidovat za nějakou stranu, ale šel za něco, za nějaké hnutí, které ty podpisy musí mít určitý počet. A tento člověk teď kritizuje, že se tady nepostarali a má pravdu o to, aby tam nebyli mafiáni a nekradli se miliony a miliardy. A sám porušoval zákon úplně flagrantně, protože jsme se ptali a bylo to samozřejmě řečeno ve prospěch pana Čižinského. Takže tak toto to vypadá v Praze. Takhle se ucházejí o naše hlasy lidi, kteří by neměli vůbec morální právo v těch funkcích být. A proto říkám, prosím vás, podívejte se v komunálních volbách, kde budou z TOP 09 a z těchto pěti koalice nalezlí lidé v různých uskupeních, místních, aby zakryli to, že jsou třeba 109. A dejte si na ně pozor a nevolte je. Protože tyto lidé budou dělat přesně to, co dělal Hlubuček, Rédl a tyhle ty všechny, uh, už jich je dneska 13. A jak jsem se dočetl, tak je do toho nějakým způsobem zapletený i gazdík. Takže nevolte tyto lidi, dejte si na to pozor. Protože já už jsem to říkal rok před uh, parlamentními volbami, jestliže se rozdělíme, my, kteří se hlásíme k vlastenectví a rozmělníme svoje hlasy, tak spláčeme nad výdělkem a už pláčeme, už to vidíme. Tahle vláda neudělala vůbec nic pro lidi. Jednak jako jedna z mála vlád v Evropě vůbec nic neudělala při automaticky zvyšujících se cenách. A dneska jsem se zrovna dočetl, že ceny potravin jsou o 39% vyšší než na začátku roku. O 39%. Ceny benzínu jsou na historické výši, jsem dneska četl. A byl to na že to jsem to na seznam zprávách. Nebo na IDESu, já teď nevím. Tadle vláda neudělala vůbec nic na rozdíl od jiných vlád. A co udělal pan premiér, který je zodpovědný za politická hnutí a strany, které má ve vládě, je zodpovědný premiér. Co udělal u té aféry mafiánské zločinecké ve stanu? Nic. Ani slovo. I premiér tam nemá co dělat. A teď ještě další věc, vážení přátelé. Paní Adamová Pekarová se nechala slyšet. Jako nemá stát moc peněz, hodlá zadlužovat Každým rokem své vlády, jak jsem se také dočetl podle vládního programu prohlášení, zatím je to jenom návrh, zatím to neště vláda neodsouhlasila, každým rokem by chtěla nebo počítá, že bude zatínat sekeru dluhovou přes 300 miliard korun. Za čtyři roky to je 1,5 bilion. 1,2 bilion. Takovéto zadlužování tady nikdo ještě nedělal. Oni nevědí, co bude, co nepřinese budoucnost. Oni nevědí, jak se bude vyvíjet ekonomika. Ale už si naplánujou, že budou dělat takovýhle sekery. No a paní Pekarová Adamová na výši svého intelektuálního snažení prohlásila, že stát by se měl zbavit zbytečných zbytečných nemovitostí a zbytečných vlastně podniků a navrhla prodat budvar. Já, už jsem, já nejsem pivař, ale už jsem nadával, když se stát, a nebyla to vina těchto samozřejmě, když se stát zbavil pezenského pivovaru a prodal ho Japoncům. A radši, když už jsem, tak jsem říkal, si koupím český budvar, protože to je furt českých rukou paní Pekarová by to chtěla prodat. Protože na co stát potřebuje? Co pak je stát sládek? Aby se o to starala? Vždyť to nepotřebuje. O tom, že to do, do rozpočtu, protože to je státní podnik, přináší nemalé peníze. Já jsem si někde přečetl, že to jsou miliony, desítky milionů. To, jak si paní jak Pekarová, Adamová při své intelektuální výši neukáže, nedokáže spočítat, že teďka by to mělo asi, ono to pročítá, že by se to prodalo za 50 miliard, ale když si to vemete v rámci toho, co dává do státního rozpočtu, v rámci dlouhodobého, no tak to bude mnohem a mnohem víc, jako všechno. A jakmile se to prodá, tak podívejme se na všechny prodané naše firmy, všechno, všechny dividendy, to znamená zisky, bez zdanění, jdou z republiky ven a to chce paní Pekarová. A já se ptám, kdy tato duševní gigantka přijde s tím, stát vlastní přeci spoustu velmi, velmi lukrativních zámků a hradů. Mimo jiné Karlštejn. Mu no tak ho prodejme, Němci by o něj měli zájem, lidi ho mají pronajatej. Prodejme konopiště, prodejme křivoklád. Paní Pekarová by mohla navrhnout prodat Pražský hrad s tím, že budoucí prezident by mohl bydlet v katovně ve Zlatý ulíšce. Takovýhle máme my politiky. Tohle to jsme si zvolili, vážení. Je to něco, opravdu něco příšerného. A znova opakuji, český volič naprosto propadl při parlamentních volbách. Kdyby, já jsem to dneska četl v té knižce Jiřího Kobzy, kdyby polovina těch hlasů, nebo třetina těch hlasů propadlých, 300, 400 tisíc, protože jich bylo milion, tak kdyby dostala jediná strana, která měla šanci a měla předpoklad, že se dostane do sněmovny SPD, a to já nehoruju pro SPD, že se úplně jako, jako, šílený, to ne, tak by ale se tahle pětikolka k moci nedostala. A nevypadalo by to u nás tak, jak to vypadá. Už jenom paní Černochová okamžitě přislíbila 2% HDP na zbrojení. Ale komu? No samozřejmě si bude kupovat americké výrobky, aby se američani mohli od nás napakovat. Takoví Němci, Holanděni, Rakušani, ti říkají, no my ty 2% nedáme dohromady. Nám, my jsme celý rádi, že můžeme zaplatit 1,2% HDP na to zbrojení. Kteří jsme na tom se západní Evropy, kam se furt spou, nejhůře ekonomicky, finančně, co se týče příjmu lidí, tak my samozřejmě jsme takový grofové, že z okamžitě tam budeme dávat 2%. Takže to prosím vás, tohle jsme si zvolili. Prosím vás proto, dávejme velký pozor na komunální volby. A vždycky, vždycky hodně lidí mi říká a píše mi to. Vždyť se jedná jen o nějaký obce, motor Máme více jak 600 obcí a když se dají dohromady všechny ty jejich rozpočty, já jsem to kdysi někde četl, tak je to, myslím, že trojnásobek peněz, které obhospodařují všechny ministerstva dohromady. Protože ty obce mají rozpočty. A já tady vím, že. Třeba na Kladno má asi 3 miliardy rozpočet. Je to 80-tisícové město. A takže tam se jedná o peníze. A pokud se tam dostanou tyhle ty piráti nebo zloději ze stanu, tak to, co se dělo v Praze a co naštěstí vyplovalo na povrch, aniž by na to přišli eh, hřibovi eh, předsedové nebo předsedkyně, Kontrolního a finančního výboru, tak to by se mohlo dít i na těch obcích. A jedná se o veliké peníze. Dejme na to pozor, vážení, dejme na to pozor. A oni se, jak to říkám, opakují to, ale opakování matka moudrosti. E, oni se nadspou do místních združení a lidi si řeknou: To, kvůli tomu, tady najdou nějaké združení pro město, že to je Topák, Pirát. Stanáš, to se tam nenapíše. Zjišťujte si to, dejte na to pozor a nevolte je, nebo budeme na tom ještě hůř nebudeme, ne, ne, než jsme. A než budeme, až nám na podzim začne topná sezona a nebudeme moc uplatit plyn. Tak a teďka vám ještě musím uh, přečíst, přečíst uh, na žádost paní um, Alice Tomkové, majitelky zámku Příčovy, který opravuje. Takže program, který tam bude, abyste věděli, vy, který se tam chystáte. My teda už jsme se tady rozhodli na svobodném rádiu, že do Příčov pojedeme. My jsme, tak za to řeknu naprosto otevřeně, my jsme váhali, protože jsem řekl se Soňou, že nepojedeme do Příčov, pokud by tam byli lidi, se kterými naprosto a zásadně nesouhlasíme a kteří dokonce na Soňu chtěli dávat testní oznámení za její postoje ke kvočkování. Tito lidé tam nebudou, takže tam budeme my. A budeme z toho dělat, zase jako jsme to dělali v Loni, rozhovory přímo do vysílání Svobodného rádia, na přeskáčku nebude to celiství pořád, bude tam muz hudba. A když někoho odchytnu, tak se ho zeptám na něco. A tak, takže je to v sobotu 13. srpna 2022 a je to od 10 hodin. A já přečtu teďka program. V 10 hodin je Mše svatá v Kapli svatého Vojtěcha, kterou bude celebrovat Petr P. Stanislav přibyl. V 11 hodin začíná, začíná, program v panelových diskuzích. Takže budou moderovat v 11 až 18 program budou moderovat, moderovat Petr Kršiak a Boris Korony. Boris Korony ho dvakrát nemusím. Nicméně se s ním bavit nebudu tedy. Jo. Nebudu říkat proč, ale nemusím ho. Tak a první panel bude na Prahu Velkého Resetu a bude to, to být od 11. do 12.30 a debatovat budou Luděk Nezmar kvalifikací nebo moderní technologií bude mu hovořit. Petr Bahník je historik, bude tam Eva Hrindová z Naštvaných matek a právník Jiří Reichl z Charty 22. Bude hovořit na téma, na téma na Prahu Velkého reset. Druhý panel má název Bída, hlad a sociální degradace jako následek dlouhodobé protinárodní energetické a zemědělské politiky. Bude to moderovat skvělý Stanislav Novotný a tento. Panel bude od 13. do 14.30. Diskutovat budou Ivan Noveský za energetiku, Vladimír Štěpán také za energetiku, je výborný, a Zděnek Jandejsek za zemědělství a je také skvělý. V Sýpce, to je taková ta malá, taková ta malá e, místnost tam, tak tam bude Pavel Foltán plus Bubák plus Berkovec a budou tam hrát Karla Kryla, zhruba od půl třetí, od 14.30, asi 30 minut, tak ti, kdo by chtěli, pan, pan, Berkovec už tam hrál v loni kryla, tak si ho budete moci je poslechnout v té sípce takový, je to od pódia na Třetí panel je civilizační perspektivy a moderovat to bude Petr Žantovský. Bude to od 15. do 16.30. 16. .30, 16 .30. A diskutovat bude Michal Macháček, historik, M. Pšenička, kardiolog, Jo Hejlek, filozof a Pohinčica, politolog. Poslední panel je Mladá generace v Alternativě, bude moderovat Václav Louška. bude to od 17. do 18.30 a budou tam diskutovat Hugo Chadima. Jáchym Uhlíř z nějakých buditelů, Matěj Gregor z odchodu, Libor Vondráček Svobodní a František Kubásek Inkorekt.cz. V zámecké sípce bude v té době klábosení v sípce, intelektuální klábosení a bude tam nějaký workshop. Koncert mezi panely, cirka 30 minut po celém dni. Bude tam hrát Jorek. A ještě jedna, ještě jedna eh, poznámka. Eh, poslanec SPD, náš, náš častý host Jiří Kobza, tam bude podepisovat knížku, eh, svoji knížku, tu poslední eh, z kůží na trhu, kterou právě teď v současné době čtu, taky tam bude podepisovat zájemcům. A jinak se tam bude prodávat další knížky, a budou tam suvenýry, bude tam samozřejmě občerstvení a budou tam i tojky. Takže, vážení přátelé, vy, kteří byste chtěli se přijet podívat do, do, Příčov, tak počítejte s tím, že to je 22. Ne, eh, pardon, 13. srpna 2022 a je to od 10. hodiny. My tam přijedeme na tu třináctou hodinu, protože tam pojedeme po obědě, takže zřejmě nezasnechytneme nechytneme to první panel na Prahu Velkého Resetu. Nicméně se tam asi odchytnu Michala Semína, aby mi řekl, co, o čem se tam hovořilo. A následný panely tam budeme. Nicméně na poslední ten panel 17, 18, sice tam už taky nebudeme, měrně daleko k nám domů, aby jsme přijeli včas. Takže, ale je to na vás. Vy, kteří tam přijedete tak, a znáte to naši posluchači, tak si tam můžeme mezi těmi diskutujícími předně třeba v loučku popovídat i s námi, tedy se mnou a Soňou Zikmundovou, protože tam budeme oba dva. A nevím, jestli tam nebude taky Ivan Votava, protože jsem s ním o tom ještě nemluvil. Tak vážení přátelé, to bylo vše, co jsem vám chtěl tuto hodinu říct. A teď se podívám, jestli tady jsou nějaké dotazy, že bychom začali s dotazy, než bude v 8 hodin přestávka. Jsou tady dotazy, tak samozřejmě se do nich hned dám. Dobrý večer, pane Kapale. Myslím, že vláda, kterou máme, je zrcadlem společnosti a přesně takovou si zasloužíme. Dokud se nezmění lidé, jinou vládu si nezaslouží. Píše Monika a má naprostou pravdu, protože už tady platí řadu staletí pořekadlo, že lid má takovou vládu, jakou si zaslouží. My tím, jak jsme volili, tak si jinou vládu zřejmě nezasloužíme. Bohužel. S těmi nezodpovědnými, kteří volili tak, jak volili, to odneseme i my, kteří jsme volili odpovědně. Ale já se nedomnívám, paní Moniko, že by se měla společnost, že se zlepší. A řeknu vám proč. Naopak, ta společnost nejenom v České republice, ale vůbec i v Evropě a ve světě bude horší a horší mezilidské vztahy se budou zhoršovat a je to cílené a dlouhodobě na tom, dlouhodobě na tom ty globalizátoři pracují. Pracují na tom od školek. Podívejte se jenom, kolik neziskovek se tam přiživuje. Pracují na tom v základních školách, ve středních, na vysokých. Podívejte se jenom těch programů, které jsou. To všechno má za význam vymít mozky těm mladým lidem a proto taky někteří ty politici, především od pirátů, křičeli tak před volbami, že by se snad mělo zakázat lidem na 40 let chodit volit, protože už jsou hloupí a zblblí. A oni vědí, o čem mluví, protože ty lidé tehdy na 40-50 let, tak a ještě starší, tak ti zaprvé mají ze svého vzdělání analytický mozky, protože nás to učili ve školách. A my si umíme ty jednotlivé situace zanalizovat, což ta mladá generace neumí. A my pomalu vymíráme a ta mladá generace bude víc a víc vymitá a bude věřit, že tak, jak to, má být, že tak, jak to je, to má správně být. Takže paní Moniko, já osobně jsem v tomto pesimista, protože takhle to je nastavený, takhle se to dělá. A hned vám vysvětlím, proč. Asi před, já nevím, deseti lety, deseti lety, osmi deseti lety, bylo to za sobotky, když se sobotka dostal k moci. Tak tady se zvedla vlna odporu proti Evropské unii, protože v té době Evropská unie začala přitahovat šrouby a začala nám nařizovat, nesmyslnosti a začala nám krát vlastní identitu. A tehdy si nechal Sobotka, a já to vím, protože jsem v té době měl spojení s jedním z, vedeních, jedním z členů vedení ČSSD, tak si Sobotka nechal zpracovat průzkum o dvou tisících respondentů, kteří měli jednu otázku. Vystoupili byste z EU, ano nebo ne? Teď dotazovaných z tisíc respondentů a byly vybírány ty respondenti ze všech sociálních vrstev a ze všech oblastí hm, geografických. Teď, po letech, kdy ti lidé starší, který tam se zúčastnili, zemřeli, a ti mladí, kterých se ptali, už dorostli, a jsou zbyblí, tak teď už jsem čet poslední průzkum: je 47% lidí by jenom chtělo vystoupit z Evropské unie, a 43% lidí by tam rádo zůstalo, a tomu zbytku je to jednotistý, řekli, že se o tom nepřemýšlí. Vidíte ten posun, paní Moniko? O polovinu hlasů pro vystoupení z fašizující se Evropské unie, než před těmi 8, 10 nebo 12 lety. Je to změnou myšlení nastupující a dospívající generace a odchodem nás, starých, kteří jsme mohli a umíme porovnávat a umíme si udělat vlastní názor, který není ovlivněn, ne všichni samozřejmě, ale není ovlivněn tak tou propagandou. Takže nejsem přesvědčen o tom, proto apeluji, jako jsem apeloval před parlamentními volbami, že jestliže se lidi nebudou volit nejenom srdcem, ale především mozkem, rozumem, takže to dopadne tragicky. Dopadlo to tragicky. A jestli to dopadne tragicky, stejně tragicky, a dostanou se stejní lidé nebo podobného ražení ze stejných stran, jako jsou vládní pětikolka, do obcí, do měst, tak už nás tady nikdy nikdo nezachrání. A Česká republika během několika desetiletí, možná, možná dřív, možná později, přestane existovat. Protože co je základní teze a základní snaha Evropské komise zavedení paní Lejnové? Vznik Evropského, Evropských spojených států. To znamená zrušení všech, Národních států, zrušení všech národních parlamentů, ekonomiky, zákonodárství, daňové politiky, zkrátka všechno se podřídí nikomu nevolenému, nikým nevolenému eh, předsednictví, tedy Komisy Evropské unie, k tomu to všechno spěřuje. Takže uvidíme. A proto znova říkám, volte, prosím vás, běžte k volbám. Ne, že se na to vykašlou ty lidi. Vždyť se jedná o vás, o nás, o všechny. A dávejte velký pozor, koho budete volit. A ještě jedna věc tady je důležitá. Já osobně považuji systém voleb do obecních zastupitelstev za nejvíce demokratický a nejlepší systém. Protože nemusím volit jednu stranu. Já jsem třeba měl velký problém, eh, velký problém při parlamentních volbách. Proto jsem ze českého kraje. Ten problém se vyřešil tím, že jsme šli podpořit Jiřího Kobzu a ta možnost tam byla u těch parlamentních voleb do Prahy. Se, udělali jsme si volební průkazy a byli jsme volit v Praze. Musíte ale volit jednu stranu. Můžete kroužkovat, ale jenom v rámci jedné strany. Když to ve volbách komunálních dostanete v plachtu, kde jsou všichni kandidáti ze všech politických stran a hnutí, které v té dané obci kandidují do toho zastupitelstva. A ty potom ze svého středu ty zvolení volí a místo starosty. Ale nemusíte volit jednu stranu. Klidně, uvedu příklad. Posledně, když byly volby do, do, do obecních zastupitelstech, nás teda městské zastupitelstvo, tak my jsme tam měli 21 zastupitelů a já jsem si vybíral ze všech jmen 21 jmen lidí, které jsem znal osobně, věřil jsem jim, protože jsme většinou, jsem se s nimi znal opravdu osobně bez ohledu na to, z jaké strany byli. Protože to byli čestní lidé. A vůbec jsem si nehrál na nějakou stranickou příslušnost, nebo vůbec ne. Tamto totiž na těch obcích a městech je o lidech. A to je ta výhoda. Takže se nemusí volit jednotlivé strany, ale normálně se označí, já myslím, že křížkem, ale to ještě upřesníme, označí, tolik lidí z celé té nabídky, z té plejády těch kandidátů, které byste tam chtěli mít. Je to podle mě nejdemokratičtější způsob voleb. Tak to byla paní Monika, teď se podívám na... Dobrý večer, poslouchám vás za chvílema se úplně ztratí zvuk. Už to dělalo, když jste četl z kůži na trhu. Pak se to přeplo na studiu Kalich a tam to šlo OK. Tak to jen na vašem studiu. Silvie z Ústí nad Labem. Vážená paní Silvie, to uh, nebude z ústí nad labem. Teda to nebude tím, že to je z našeho studia. Protože já tady mám, já tady mám uh, grafické znázornění, jak jde uh, vysílání ode mě. A vysílání spadlo, když jsem přebíral uh, právě ze studia Kalich, tak to spadlo. A od té doby a tak to je tady to vidět graficky. Od té doby to jde naprosto dobře. Takže to taky může být tím, že tam jsou třeba nějaké poruchy, nebo já nevím, co, ale od nás ze studia to každopádně není, protože kdyby to bylo rušeno tady u nás ze studia, tak bych to viděl tady na té grafice. Ten program to totiž umí ukázat. Takže od nás to jde dobře a zatím je tady hrozně moc posluchačů, kdyby to bylo od nás a nebylo by to slyšet tedy u nikoho, tak by tam nebylo tolik posluchačů, protože naši posluchači, když to je hodně přerušované, tak utíkají a poslechnou si to ze záznamu. Takže to bude zřejmě asi u vás, ale u nás to každopádně není. Tak vážení přátelé, protože máme 20. hodinu, tak já si dám teď čtvrt hodinky přestávku, protože ono hodinu mluvit je dost unavné. A ve na 9 se budu zase na vás těšit. A můžete i volat právě na telefon do studia Beta 731 720 756. A na rozdíl od pořadu z hosty, kdy jsem, řekl bych, rád, když jsou otázky jasné a, a stručné, protože bych chtěl, aby hosté měli co nejvíc prostoru, tak tady to neplatí. Tady ten pořad je pro vás, takže toho využijte a volejte ve čtvrt na devět. No a já se budu těšit opět naslyšenou. Tak je po přestávce a já jsem tady zase pro vás. A aby ten zvuk byl lepší, já jsem o tom teďka koukal o přestávce, teď se vracím k paní Monice, tak já když jsem se druhý počítač, protože když mám tento pořad, tak jsem u mamí počítače vedle sebe je ještě jeden, tak jsem se odklonil od mikrofonu. No a samozřejmě to možná bylo mín slyšet. A protože to jsou živé pořady, no tak samozřejmě to bylo slyšet o něco míň. Takže já jsem si sem teď, abych to co zlepšilo, dal druhý mikrofon, že když se otočím na ten, po, na ten počítač, co tady mám na, vedle toho vysílacího, no tak by to mělo být lepší. Tak. A díky za upozornění a jdeme teď hned na další sms protože jich je tady dost. A znova říkám, můžete i telefonovat, využijte toho, že se můžeme popovídat. Dobrý večer, jenom info. Na severu Moravy se v minulých dnech na vrátnici v nemocnici Sosna v Třinci střílelo ze samopalu. A je ticho po pěšině, klid. Kdo to byl a odkud se tady berou samopaly, se nedozví nikdo. Ale k tomu plynu, dobře, tak nebudeme topit, bude zima, vlhko, budou vznikat plísně navazující nemoci. A co děti, které budou na základě toho nekonečného nesmyslu ohrožení nejvíce? Už by ti blázni měli být odtrženi od, od moci a prezident ten rozdává kamarádům amnestie, je zalezlý a nereaguje nijak. To už je tedy konec a pitomost jen kvete. Dešte se, pane Kapale, Marianka, Severní Morava. Pane Mariane, já jsem to opravdu taky četl, že se tam střílo z útočné pušky, jak se dneska samopalům říká. A čekal jsem, že se o tom budeme bavit nějak, nebo že se to, o tom dovíme něco víc, kdo to byl, co to byl. A nic jsem se nedozvěděl, takže máte pravdu. Tak. Teď máme telefon. A... Dobrý večer, slyšíme se, nebo dobré odpoledne. Dobrý večer, pane kap Kapale, zapletaného ze Zlína. Já se, já se chci jenom zeptat, neříkal jste včera, že tady budou dneska paní biskupina? Jo, říkala, ale já jsem se splét, protože oni tady budou za týden, příští týden, víte. Jo, jo, aha, jo tak. A já, a, je, to, je to napsané v programu a já jsem právě měl zafixováno, že jsem to neviděl, ten pořád program před sebou, když tady byl pan, pan Zbořil a vím, že tady má být ve čtvrtek, tak jsem říkal, jo, že tady budou vyskupové a oni tady jsou příští čtvrtek. Protože já jsem přehodil z pondělka eh, ten pořad na doby si posluchačů, protože pan eh, děkan Ševčík jindy nemohl než to pondělí. Jo, jo, v pohodě, já jsem, já jsem jenom byla zvědavá. A ještě chci říct, jak ta paní, že, že jde, blbě, blbě to vysílání, tak je fakt, že, že je problém se zvukem, že chvilka má, jak ten zvuk, jako kdyby se stišil a za chvilku jde zase normálně. Jasně, já jsem a říkal. To, já t... A volal mi i syn a tomu to dělá taky. Já jsem, to, já jsem říkal, jak to vzniklo. Protože já, když se otočím na druhou stranu, tady na druhé počítač, když jsem z toho něco četl, otočil jsem jo, se od mikrofonu, tak ten mikrofon to hůř zbral. Proto, jo, tak. proto já jsem sem dal, kvůli tomu, že tady mám ten počítač, u tohohle pořadu jenom, druhej, tak jsem sem dal druhý mikrofon, takže by to nemělo už eh, uh, seslabovat. Mělo by to být slyšet normálně. Jo, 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 dobře, jo, dobře. Tak, tak. jo, díky. jo, zatím, na naschledanou. Tak, teď mi tady nějakým způsobem něco hučí. Nevím, co to je. Nevím, co se to děje. Já se podívám. No, začalo mi to tady hučet, ano. Začalo mi to tady hučet do sluchátek. Nevím, nevím, co se to děje. Tak jdeme na další otázku. Tady, tady co, co říkal pan Marian K. ze Severní Moravy. Tak ten opravdu, je to taky zajímalo, co to bylo za lidi, ale nikde jsem se nedočetl, kde se tady vzali a co to bylo za, za útočnou pušku. Jestli to náhodou nebyl ten Kalašníkov, který jsme tady objevili nějaký policajti už na Slovensku, tak jestli se nedostali k nám, nevím. Ale je ticho po pěšině. Tak jdeme na další dotaz nesouvisí ten zátah v Praze e, s těmi hekry, kteří hekli před několika dny e, řídělství e, silnice dálnic, ptá se Ivana. E, já vám, abych vám pravdu řekl, tak já nevím. Jo. Protože e, se to nikdy neobjevilo, ale je to docela možný. Oni byli odposlouchávaní, oni měli do e, konce dva konspirační byty, kde měli člověka, který jim dělal, dělal jim zkoušky, aby to nebylo odposlouchávaný a to, jak je vidět, tak stejně se tam dostali ty policajti a odposlouchávali je. Tak je to docela možné, že to bylo těma, tě, i těmi hackery. Nevím, nevím. Nikde jsem to, ale tu souvislost paní Ivano nevyčetl. A dneska jsem si to četl podrobně, protože mě to velmi zajímalo, je to sviňárna ohromná, co tohleto. Tak další sms -ka. Pane Kapale, až milion důchodců nepřišlo k volbám, o politiku nestojí, tak jim dobře, tak zdraví Táňa. Paní Táňo, to je bohužel pravda. Je to bohužel pravda, protože spousta lidí, především těch starších důchodců, se o politiku nezajímá. Já to vidím, já to vidím u, u svých u svých vrstevníků, když se s nimi bavím, takže ti říkají: Já k těm volbám nepůjdu, protože to stejně nemá smysl. No a pak to dopadne tak, jak to dopadlo. Jenomže s těmi lidmi nic neuděláme. Opravdu nic neuděláme. Tak já tady ještě jedno pozvání mám pro vás, takže já ho přečtu. Píše mi asistent, Jirky Kobzy a Lucky Šafránkové Tomáš doležal, který zve na seminář do poslanecké sněmovny, který se koná, já to hned otevřu, ten seminář je pod záštitou poslance Radovaná Výchá a ve spolupráci s Institutem Svobody a příjme demokracie s názvem perspektivy vývoje Evropské unie. Co nás čeká a nemine? A bylo, je to 20. června 2022 od 10 do 15 hodin v poslanecké sněmovně sál J205 budova sněmovní 1 Praha 1. Registrace účastníků, tam se musíte registrovat od 9.30 do 10 hodin. Svou účast, prosím, Podpeďte. Tak úvodní slovo bude mít Tomio Kamura a potom tam budou nějaká zdravice význačného hosta, nevím kdo. A v panel 1 bude Evropská unie a její proměny. Bude tam hovořit Ivo Strejček, nějaký Paedr, analytik institutu Václava Klauze, bývalý europoslanec, Evropská unie proti před Lisabonskou smlouvou, a jak Lisavonská smlouva v praxi proměnila Evropskou unii. Ba, dále tam bude Petr Mach, ekonom, vysokoškolský pedagog, bývalý europoslanec. A Evropská unie jako téma pět let poté, jestli se nepletu, Petr Mach byl v parlamentu za svobodné, byl to jejich předseda. Dále tam vystoupí Ivan David, europoslanec, s tématem současná Evropská unie je naděje na reformu. A e, sám e, Tomáš Doležal bude hovořit na téma nový systém voleb do Evropského parlamentu. Ten, Evrop, ten nový systém do toho Evropského parlamentu je pěkný svinstvo, o to se ještě budeme bavit, až přijde tomu čas. Takže to je jedna věc, pak tam bude další panel. Tohle by mělo být od 10.30 do 11.30. Od 11.30 do 12.45 je. Hm, současné panel, současná politika Evropská unie, evropské... Zděnek Jandejsek, zemědělský podnikatel na téma, jak uživit evropské obyvatelstvo. Bude tam hovořit Jarda Bašta, poslanec SPD, bezpečnostní politika Evropské unie. Bude tam hovořit Ivan Noveský, energetický, energetický expert, je velmi výborný. Evropa nám zatopí a neb energetická krize. Další, bude tam hovořit ekonom Vladimír Pikora, inflace a euro, proč by nám s eurem, bylo by nám s eurem lépe, otazník, ale jak se slyšeli děkana Miroslava Ševčíka, tak s eurem by nám bylo mnohem hůř, než, než by nám, než nám je bez něj. No a potom tam byla od, od, od 12.45 do 13.15 přestávka a potom od 13.15 do 15.00 hodiny je panel třetí České předsednictví Rady Evropské unie. Bude hovořit Josef Nerušil, ředitel Institutu svobody a příjme demokracie s tématem České předsednictví 2009 a dnes bude tam dělat rovnitko a hovořit o tom, Dále tam bude hovořit Petr Drulák, politolog, vysokoškolský pedagog s tématem francouzský pohled na Evropu. Samozřejmě bude tam hovořit Jiří Kobza s tématem Česko v Evropě, v Evropské unii, dnešní výhledy. A na závěr tohoto panelu Jiří Hejlek, filozof, na téma Kvovády z Evropo. Pak bude diskuze a závěr. Takže to je pozvánka na, na e, seminář do poslanecké sněmovny. Tak a já se vrátím k vašim SMS-kám. E, Dobrý večer, pane kapele. Jak jste jednou řekl, že vláda inflací poškodí peníze lidem na bankovních účtech? Jeden pán z Domažlicka řekl, že když ho budou chtít okrát, takže se zabarikáduje v domě a nikoho k sobě nepustí jak některý lidi přemýšlí. Děkuji, Jana Sklatov. No, já nevím, proč by se měl, paní Jano, taky tomu nechápu, proč by se měl zabarikádovat. Jak by se chtěl bránit tomu, tomu v podstatě znehodnocování peněz, tím, že se zabarikáduje, tomu nějak nepomůže. To je samozřejmé, protože jestli to je ve důchodce, No tak, jestli si teďka koupí už při té zdraž při tom velikém zdražování, jestli si koupí teďka jednu věc za, za za stovku, no tak na podzim až to vylítne ještě víc. No, ta inflace odhaduje se, že opravdu je až 25%, což je dr což drastické. No tak to, co si dneska koupí za stovku při té drahotě, tak si budeme muset koupit za 150 korun nebo 170 korun. Takže to zabarikádování nepomůže, ale opravdu je vidět, jak ty lidé, někteří lidé, si naprosto nedokáží uvědomit, o co tady jde. Já to tady říkám už hodně let. Asi před osmi lety jsem měl pořád plány nového světového řádu. A tam jsem to četl o tom, co všechno na nás tady chystají. Tam se hovořilo už tehdy o tom, plánovali tam, bylo to ten materiál, který jsem sbíral, tak jsem sbíral především z amerických alternativních webů. A takže oni tam tvrdili, že na nás budou házet chemtrails. U nás se to spochybňuje. Tvrdili, že postupně se objeví smrtící pandémie. Budeme mít inkluzi školství, to znamená, že se zničí. Ale hlavně, co se tam říkalo, že se budou dělat všechna opatření, aby světová populace výrazně schudla a byla odkázaná na dobročinnost státu. Protože jenom odkázaný člověk na dobročinnost státu, to znamená na dávky, určité dávky sociální, tak zaručí poslušnost. A to schudnutí obyvatel povede samozřejmě k nedostatku bydlení, v podstatě ke znemožnění získání bydlení a tím k tomu, aby se rodili děti. Protože lidé mladí, když nemají kde bydlet, tak nebudou mít děti, že jo? A v podstatě cíl celého toho bylo, aby se redukovala světová populace na tu zlatou miliardu. Ta zlatá miliarda se tam uvádělo od roků, kteří by byli čipovaní, kteří by byli totálně pod kontrolou, kteří by neměli hotové peníze, protože hotové peníze dělají svobodu člověka, kterým bude znemožněno Cestování, podíváme se na elektromobilitu, protože tady se lidé dohadují, až bude elektromobilita, jak se bude nabíjet. Prosím vás, vůbec nic sedíte nebude, protože ty elektromobily mají stát od 2,5 milionů veš, a ti lidé, jak schudnou, tak na ty auta prostě mít nebudou. Pak se jednoho dne řekne, že ty auta, které tady budeme udržovat, ty spalovací motory, benzinové, naftové, co nejdíl, tak podobně, jako to bylo na Kubě, že tam jezdili 50 let staré americké auta kvůli blokádě, tak jednoho dne nám zkrátka oznámí Evropská unie, že ty auta už na silnici nesmějí. Jo? A to, aby jsme si kupovali za 2,5 milionů korun nějaké elektromobily, nebo já nevím, kolik to bude stát, na to mít nebudeme. Protože první a zásadní věc je, že světová populace musí výrazně schudnout a to je přesně to, co se teď děje. Chudneme a bude to ještě horší. Nejenom, že budeme chudší o tu inflaci, kterou i pan Ševčík odvadoval na 25%, že může být, ale budeme i mrznout, protože jestli bude plyn, tak bude šíleně drahý. Jestli bude elektrika, tak bude šíleně drahá. I když ji tady vyrábíme za pakatel. A Nebudeme mít peníze už vůbec na nic jiného, než abychom se prostě jenom uživili. Není to nic hezkého, ale v podstatě nějaké zabarikádování, paní Janos Klatov, to je opravdu. Já bych řekl, že to je výraz zoufalství. Já mám jednoho známého, který je o něco starší než já, o dva roky, a ten říká, že už má asi deset let sen a že kdyby byl mladší, takže by ho realizoval, že by se nejraději odstěhoval někam na šumavskou planinu do nějaké opuštěné chaty, choval tam ovce, pás tam ovce, v zimě tam měl nadělanou trávu a na celou zimu, aby se zásobí potravinama, zkrátka, aby se odstřihl od tohohle toho ošklivého a zlého světa. A samozřejmě je to jenom taková představa, ono to není realizovatelné, ale těch lidí je čím dál tím víc. Je docela hodně lidí, kteří, i když jsou opravdu v vzdělaní a mají docela dobrá místa, tak já jsem to nedávno čet a dokonce jsem viděl nějaký pořad na, na National Geographic. Lidé si kupují opuštěné statky z pozemky a vracejí se zpátky k přírodě, je to znamená k samoživitelství. Oni si tam nasázejí, nasejou obilí a já nevím, všechny nějaký ty brambory. Orají to, orají to koňmi, protože mají tam dost trávy na to pasení. Zkrátka je to, je to vracení se zpátky k přírodě. A bylo zajímavé, tehdy tam byl jeden inženýr, nějaký elektrotechnik a manželku měl učitelku a oni právě tam odešli z toho, že už v tom městě se úplně byli z Praze, se dusili a vadilo jim to, co se na nás cpe z hora, z leva, a ze všude, Takže chtějí žít tak, jako se žilo dřív ve spojení s tou přírodou. A to jsou tyto touhy. A tento pán, který říká, že se zabarikáduje, tak to je něco podobného. Je to výraz zoufalství, prosím. Ut utíkání před světem. Je mi, je mi líto těch lidí. Tak jdeme, jdeme dál. E, dobrý den, pane Kapal. Musím se paní trochu zastavit. Já vás poslouchám ve Španělsku a bohužel mi to dělá úplně to samé, co píše paní Kubíček Aleksandr. Ano, děkuju. Já už teďka se snažím hovořit na mikrofon a nekoukám, neodkláním hlavu od mikrofonu na ten druhý počítač, aby, protože jak mě to odloží, odkloním tu hlavu na ten počítač, tak měli jste pravdu, tak ten mikrofon mi to ze strany už tak nebere. Takže je to pravda, ale je to tím, že... Tak a teď mi tady něco spadlo. Tak jdeme dál. Dobrý podvečer, také se mi to místí ztrácí. Ivan Petrovic Snejtku, no vidíte, ale ono to opravdu, něco se tady děje, protože já když se nasadím sluchátka, tak mi v nich hučí. V těch sluchátkách mi hučí, nevím proč, nikdy to nedělalo, ale když tady hovořím bez sluchátek, tak doufám, že ten přenos je čistý. Nevím, proč mi to hučí, nic se tady předtím nedělo. Včera to nedělalo. Tak jdu ale na další, na další sms -ku. Hezký podvečer do studia všem posluchačům Svobodného rádia, kteří se chtějí orientovat v dnešním složitém dění ve světě, doporučuji přečíst knihu od Davida Aikeho Odpověď, nebo Aikeho. Děkuji za skvělý pořad, za skvělé pořady Svobodného rádia, píše Oldřich Bureš. Já tu knihu nečetl a s některými názory Davida Ajka souhlasím, s některými naprosto nesouhlasím je to člověk, který má poněkud jiný pohled na světa, na problémy, než mám já, ale jinak mnoho jeho myšlenek bych podepisoval. Ale říkám, tu knihu neznám a děkuji za informaci i pro naše posluchače. Zdravím, pane Kapale, u mě také zvuk kolísal. Jestli to není zase nějaký naschal od nějakého sluníčka, Jaroslav Český Budějovic. Je to docela možné, to nevím. Já tady mám na ty na grafice mi to neukazuje žádné závady, ale když si vemu sluchátka, tak tam slyším hukot. Já takhle každý pořád na dopisy posluchačů dělám tak, že mám otevřený druhý počítač a tam čtu věci, které požiju za nutné z těch mailů, abych vám přečetl a nikdy jste si nestěžovali, tak je docela možný, že to je úmysl. Teď si dávám opravdu pozor a sleduji to tady na tom, na tom tak uh, si dávám pozor, aby, ale máte pravdu, máte pravdu. Teďka mi to ukazuje, před chvilkou jsem hovořil a ukazovalo mi to na správných hodnotách a teďka najednou samo od sebe se to stišilo. Tak něco se tady buď děje na tom zařízení, anebo to jsou nějaké pokusy, to nevím. Ale teď jsem právě, jak jsem hovořil, tak jsem očima sledoval neustále ten, ten grab hlasitosti toho hovoru, protože mi to tady ukazuje a ono to má být na určité úrovni, tak to je nastavený ty mikrofony a najednou z ničeho nic mi to spadlo až dolů, do toho zeleného, to znamená do toho stišeného. Takže ano, něco se tady děje. Uvidíme, jak zítra se na to budou muset nějakým způsobem podívat. Tak. A jestli to... No... A zajímalo by mě, jestli to dělalo, jestli si někdo poslouchal čtení od 17 hodin k z knihy Jiřího Kobzy, tak a, a kolísalo to, tak mi to taky zavolejte. Nebo napíšte, protože já jsem, když čtu, tak nemůžu sledovat očima tu hlasitost. Teďka jsem to sledoval a viděl jsem, jak mi to, jak mi to rapidně spadlo dolů, ta hlasitost. To znamená, že se to stišilo do vysílání, takže jsem to musel tady regulovat na té šavli. Tak, jdeme dál. Dobrý večer, musím tu posluchačku podpořit, sám jsem to chtěl napsat. Nejsou výpadky, ale kosí, kolísá modulace z mikrofonu, jako byste od něj odcházel a zase vracel. No, tak to je přesně to, co jsem teď popisoval. A měl bych velkou prozbu, neříkejte prosím, co jsme si zvolili. Vy ani já, ani většina posluchačů jsme ten vládnoucí sajrejt ve volbách určitě nepodpořili. Tak se moc přimlouvám za změnu, například co duševně méně pružní jedinci zvolili moc děkuji a samozřejmě, samozřejmě děkuji za vysílání Jirka z Pane Jirko, já s váma v tomhle případě nesouhlasím. Když mluvím, co jsme si zvolili, tak mluvím za národ. Co jsme si zvolili my, Češi? My jsme jedinci, ale jsme součástí tohodle národa. Jsme součástí voličů, té masy těch voličů. A jestliže je naprosto zřejmé, že vy ani já jsme tuhle tu pěti koalici nevolili, ale my jsme součástí tohoto národa a jako národ jsme zklamali. Protože nechat propadnout milion hlasů, no to je, to je něco úžasného, teda, to je něco, co tady ještě nebylo. Takže ti méně duševní pružní jedinci, jak se hezky napsal, tak těch byla jak je vidět většina, protože nás volilo necelých 11%, tak, jak by se mělo volit. Ale většina volila buď pětikolků, anebo volili ty malé strany. A bohužel mezi ně se musí počítat i velké, původní a staré, jako dlouhotrvající strany, sociální demokracie a komunisti, o kterých jsem pochyboval. U sociálních jsem byl přesvědčen a říkal jsem to, že se nedostanou do parlamentu po tom, co, co tam prováděl Hamáček a sociální demokracie vůbec tak jsem nevěřil, že se tam dostanou. Ovšem doufám, nebo ne. Že komunisti mají pořád tu stabilní, silnou, eh, volickou základnu, která je bude volit a že těch 5% překročí. Eh, zmíril jsem se. Protože pak jsem se dozvěděl, že ta jejich volická základna díky tomu, co komunisti dělali, tak se jim rapidně snižovala a to ze dvou důvodů. Za prvé ti staří umírali hodně a za druhé ti mladí se od nich od, odpoutali, protože se jim nelíbila politika, kterou dělala ta, to vedení té komunistické strany. Takže... I tam byly ty propadlé hlasy. Ale jak říkám, my jako národ jsme zklamali. Ne my, to jsme nevolili tak špatně, ale i my jako národ jsme zklamali. To se nedá nic dělat, je to tak. Tak. Další je SMSka. Ještě jednou dobrý večer a s dovolením ještě jeden ryze osobní dotaz. Uh řízení auta si užívám taky díky řazení. Když potřebuji, tak například při podřazení meziplina šup to tam. Vím, že jako řidič, mazák, asi taky máte rád klasickou šoféřinu. Představa elektrokáry, kde ty klasické řidické požitky neexistují, je pro mě hrozná, i kdybych na to měl. Mělo to dojezd a tak dál. Taky to tak nějak cítíte? Ještě jednou díky Jirka Spadovic. Víte, pane Jirko Spardovic, já mám, já mám 9 let staré auto, je to, je to SUV, teda, turbodiesel, je to klasický auto, který mi do toho nekecá, který je klasický koncepce a já jiný auto nechci a když, ani, když bych měl je s jiným autem, to znamená s tím, který, který už má ty všelijaké elektrické vykecávky vy, vy, vy a tohleto, i když je to manuál, tak s ním odmítám jezdit. Jo, protože mě to vadí, všelijaký to, že jede blízko auto vedle mě a ono mi to bliká do, do zrcátka, všelijaký ty, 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 ty upozorňování a já nevím, kamery a takové věci. Já mám rád, já jsem starý, opravdu starý chlap a říkám, jezdil jsem s nákladákem, a poměrně dost dlouho jsem jezdil s nákladákem. Takže já mám rád tu klasiku a já ty nové auta nechci. A dokud mi tohleto auto vydrží, já se o něj teda starám. Asi tím způsobem, že jezdím často. Zase jsem neměl žádné závady, jenom takové prkotiny, ale jezdím s tím na pravidelné prohlídky. nechávám si to prohlídnout, aby mi to auto co Mám to garážovaný aby mi to co nejde vydrželo, protože já z těch nových aut, i když jsou spalovací, ale, nebo dokonce automaty, tak já z nich mám strach. Tak, jdu telefonát, já si mu sluchátko. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý. Pane Luděk kapel, já jsem vás, mám chtěl navrhnout, jestli byste nechtěl pozvat do studia někoho ze spolku Reseteus. Neznám, neznám, ne. Neznáte. Má to adresu Reseteus psáno TH, čili RES. Já si to napíšu. E, rese, re děklo, reset, rese, H, ano, EUS. E, -us. e, u, S, ano. ano. tečka org. Tečka. myslím si, byste pozval třeba pana Šubíka nebo paní Kamal Teres, že by to spoustě lidí mohlo pomoct nebát se těch ošklivých zlých vírů? E, myslíte, jako e, koronavirus a podobně, jo? Jakýkoliv virus. Jakýkoliv e, tak žádný virus ještě nebyl vlastně pro, prokazatelně nebyl e, Já prokázán. vám řeknu jednu věc. Já tady mám naprosto skvělou, opakovaně skvělou paní doktorku Soniu Pekovou, která o tom ví. E v naší republice asi nejvíc. A co se, ano, týče, ale... té, co se týče té, eh, laboratorní patologické stany, tak tady mám stejně neméně vynikající patoložku, paní eh, Moniku Vaxmunskou, a myslím si, že tyto dvě dámy jsou natolik fundované, že nemá smysl, abych sem bral někoho, který má eh, stejný názor jako oni dvě. No, určitě nemají stejný názor. Za prvé, tyto dvě dámy jsou viroložky. Paní Soková, paní Peková je viroložka, která je ve střeba například ve Spojených státech považována za jednu z nejvýznamnějších viroložek světa. Ano, v tom je právě ten problém. Takhle, zkuste se podívat na tu stránku, podívejte se na informace, které tam jsou a uvidíte sám, Dobře, podívám se tam. A kromě toho, doporučuji vám sečtení čerstvě vy, vy, vyšlou knihu Virová mánie, kterou tento spolek přeložil, nikoliv jako autoři, jako překladatele. Hmm, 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 hmm. A je tam velmi, velmi mnoho velice zajímavého počtení, respektive jsou tam hlavně fakta tedy, jo. Nejsou to žádné úvahy nebo sklady, nejsou to informace typu, co si o tom máš, tenář, myslet, ale skutečně soubor fakt. Dobře, díky za informaci, za telefonát. Ano, není zač a já vám děkuji za poslech a podobně. Naschledanou. Tak tady se nám něco děje, protože já když jsem teďka poslouchal v těch sluchátkách, tak opravdu na chvilku to přestalo, z ničeho nic to přestalo a zase to začalo. Tak je to, je to možné, že to jsou nějaké takové ty. Pamatujete na svobodnou Evropu kdysi nebo na hm, hlas Ameriky, jak se nemohlo najít na stanici, ale jenom těsně, protože to bylo rušené? Něco podobného se tady děje. Tak to byl Jirka z Ano, já o tom řízení auta. Já jsem taky zastáncem klasiky, protože my starší chlapy jsme tak zvyklí jezdit. No a ty, do toho elektroautomobilu já bych ani nesedl a doufám, že to doklepu s tím klasickým, úplně obyčejným autem, který mám. Dobrý večer, Antonín z Uherského Brodu. Všechny volby by měly být v jeden den sečtené a nahlášeny. Druhý den přepočítané jinou volebnou komisi a potvrzené. Díky za pořad. My tady už kolikrát jsme v rádiu říkali, že jsme snad my a ještě jeden stát, a teďka nevím, který, jestli Rakousko, ale nejsem si tím jistý, jediný stát v Evropě, který má dvoudenní volby. Jinak všechny státy v Evropě, Rakousko ne, Rakousko to má dokonce i ve všední den, tak jedině my a ještě jeden stát v Evropě máme dvoudenní volby a já to považuji taky za svinstvo, to za prvé, a za druhé. Stejně tak, jako je občanská a stranická kontrola v těch okrskových komisích, tak by měla, no a vidíte, teďka se by to zase zesílilo z ničeho samo od sebe. V těch, jak, jako je kontrola občanská a stranická v těch, kontrol, těch volebních komisích, tak by měla být kontrola i v nějaké té ústřední volební komis A tam v tom se, řekl bych, dělají největší problémy, protože to není žádná kontrola. Už teď, při, ve volbách, ne teď, ale ve volbách 2017, jsem dostal mails a hovořil jsem potom po Skypeu s jedním Čechem ze Spojených států, byl z Chicaga, který tam pracoval na té ambasádě, kam se volilo, chodilo volit a říkal, že se tam u nich soustředěvaly všechny hlasy pro všechny strany, které byly tady u nás tenkdy kandidovaly, takže se soustředěvaly právě tam a o tu se to odesílalo a tam se to počítalo a odesílalo se to do České republiky. A najednou on, že u toho byl a že tam bylo náhle o 10 tisíc hlasů víc, než vůbec přišlo lidí volit v těch Spojených státech. A zajímavostí bylo, že všechny ty hlasy navíc volili TOP 09. A jestli se pamatujete, tak půl hodinky před koncem volebního času TOPka byla pod třemi procenty. A najednou se v rámci Těchto započítání těchto korespondenčních hlasů z ciziny dostala do sněmovny. Takže tam by měla být taky kontrola na tyto ty, na ty hlasy. A jestli se této pětikolce a má 101, 108, to znamená, že si to prosadí, eh, prosadějí opravdu korespondenční hlasování, no tak tam už se dělají takové podvody, protože to je nekontrolovatelné. Že už opravdu by se tam tato pěti koalice udržela do skorání světa. Podívejme se na americké volby. Takže, ano, měli by být jeden den a neměli bychom přistoupit k, k korespondenčnímu hlasování ve volbách. Určitě ne. Tak tady, dobrý, krásný a slušný podvečer, pane kapale. Tak nám chtějí prodat Budvar. Nekoupí ho svobodné rádio. S pozdravem Michal 62. Pane Michale, já pivo moc nepiju. Já jsem ho celá léta vůbec nepil. Teďka si dám k obědu půl skleničky piva, protože v tom pivě je B. A když jsem to pivo vůbec nepil a pil jsem pramenitou vodu, tak mi začaly potom chytat v noci křeče do, do nohou a bylo mi řečeno, že to je nedostatkem B, a že v tom pivu B je, takže jsem se naučil si dát tak půl skleničky vždycky po tom obědě toho místo té vody, tak si dám to, to pivo. A faktem je, že i ta půl sklenička po tom obědě, Stačí, že mě přestali ty noční křeče, že já jsem už se kolikrát musel zvednout a projít. A jak si dám to pivo, tak to tam není. No a budvar mě chutnal. Bohužel tady nikde, aspoň to, co chodíme na koupal, jsem ho neviděl. No a kdybych na to měl peníze, tak bych ten budvar koupil a daroval ho zase stát zpátky státu, protože to, co říká pekari Adam, pekary, tak to je zrůdnost. A já jsem to už říkal v té první půl hodině, v té první hodině. Za chvíli přijde tato ta duševní gigantka s tím, na co vlastně státu jsou takové zbytečnosti, jako jsou rady, třeba jako Karlštejn, nebo Konopiště, nebo, nebo křivo. To je stejné jako ten budvar. A znova říkám, mrzí mě, že jsme prodali pezenský pivovar Japoncům. Tak, jdeme na další. Ano, i příštění to kolísalo. Jinak zdravíme, pane Kapole, dobrý večer. No, takže já to, to už ty jasně vidím, tady se něco děje, protože mě to a zase teďka mi to spadlo dolů a zase, no, to je zajímavé, musím to dát nahoru, jakmile se nedívám pořád na ten ukazatel toho hlasitosti. Tak mi to najednou vyjede do červeného nahoře, a jindy mi zase spadne. Nevím, co se to děje. Možná tady kolísá prout, nebo nevím, co se to děje. Nikdy mi to nedělalo, ale máte pravdu. Já to teď díky upozornění, za prvé paní i dalších ostatních, tak to sleduju. A já jsem ty pořady na dopisy měl vždycky s jedním mikrofonem, a taky jsem se otáčel na ten, na ten vedlejší počítač, a nikdy tam ty stížnosti nebyly, takže toto bude zřejmě nějaký. nějaký tady mi. Ne ne, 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 nevím, ano, že to vypadá. No, tady jsem dostal rady, že to může být, já nevím co zastrčený konektor špatně, to já si kontroluju před vysíláním, ty konektory jsou zastrčený normálně. Možná, že některý, některý, něco ten od, odchází, to nevím. Ale toto to hučení, toto, to nemá s tím, s tím vysílacím zvukem nic společného, protože ten zvuk je braný od někud jinot. Tak tu dál. Vážený pane Kapale, už jsem to psal mnohokrát, ale příště mi to nedá a zas vám musím poděkovat za vaši nelehkou práci. Vydržte, děkuji Josef Pešek ze Šumavy. E, pane Pešku, ono to je opravdu nelehké. Jak vidíte, zaprvé jsou technické problémy, protože e, přece jenom ty, ty rádia, která mají mnohem milionové, milionové rozpočty, tak ty mají daleko jinou techniku. My to tady opravdu se snažíme koupit tu nejoptimálnější, nej ale na tu drahou nemáme samozřejmě. No a je to i časově náročné to všechno udělat. Tak já vám teď pustí. ještě telefon. Dobrý, dobrý večer. Dobrý večer. Tak, tak povídejte. Dobrý večer, pane Kapal. Moc vám zdravím. No povídejte. Jo, už jsem ve vysílání, ano, dobře. Fajn. No, uh, tak jednak jsem vám chtěla poděkovat. Jednak opravdu se připojit, že to vysílání dneska je takový, uh, jak si uh, prostě ta hlasitost hodně kolí. Ano, tak, ano, tak. ano, vím, vím, vím. A to dělalo takové věci, že se to přerušovalo, když už to třeba bylo vlastně na asi to někdo, dřív taky ty pořady byly trošku, že na někdo útočil, protože bylo to někdy těžký chytnout, jako, jo, byla věta, já se mě stávalo, že prostě to třeba v podstatě po dvou větách se dvě věty zase nebyly slyšet a podobně, ale teď jste, jste slyšet, ale jste slyšet strašně potichu v nějaké momentě, ale jste slyšet, jako, jo, není to jako úplně, že by se to vypnulo, Nic to jenom tak, jako, k tomuhle technickému. A tak to asi vyřešíte. No, nevím. Teďka to i do těch sluchátek hučí, tak nevím. Ale každopádně, se na to podíváme, tak jo, tak... Mm -hmm. Mm -hmm. Jo. No, a jinak jsem chtěla ještě, teda nějakou takovou, co s tím, že se domnívám, až budou ty, teda, volby do těch zastupitelstev. Jenom podle toho, jak to třeba vypadá tady. Jinak posluchačka Věra, jsem ze Severních čech. Já vás poznávám, ano. A um, je smutný, že třeba, nebo mně připadá, že lidi možná budou reagovat podobně. Budou zase rozladěný, ale rozladěný ty, tím stylem, že budou volit takový ty uskupení, který se z ničeho nic prostě seskupí, nějak dají dohromady. Pořádně nemají ani volební program, což je pravda, protože my jsme tady měli nějaký l, UFO se to jméno. Ústecké fórum občanů. No. A to je každou chvíli, že na tyhle ty volby jsou prostě takovýhle jako z ničeho nic se objeví tyhle ty uskupení. A docela lidi tomu jako dávají hlasy, i když opětovně z toho budou teďka nešťastný, protože to UFO třeba tady chvíli bylo jak se ve vedení, pak se tady zase stala pro, proměna. Několikrát za to volební období se vlastně vůbec celá ta kvalit ve vedení města vyměnila. Jo, Takže lidi budou přesně tak naštvaný zase na ty staré uskupení a budou hledat nějaký nový, ale nebudou se chtít obracet prostě k vlastencům. No. Že to tak tady prostě vypadá. A já si říkám, že je to smutný a co s tím. Nic, nic. Musíme jedině těm lidem vysvětlovat, ale u, u některých lidí to je opravdu to vysvětlování zbytečný. No, no, no to je právě to je právě to, no, to je taková únavná, ne, nekonečná práce, no. Ale vím, máte vlastně taky, to je pravda, tak si toho vážím. A co ještě říkáte na to, že, já nevím, já jsem četla zprávy, jak ti prostě tamhle Ukrajinci ten most uh, rusákům na ten Krym, prostě. No. <laughs> to vykouškou dopředu, teda ve svým podstatě, to už teda mi vůbec nedává logiku nějakou. Ale jo, už... oni chtějí udělat co nejvíce škody. Já, no právě, já, se, já, jsem zvědavý, jestli se jim to povede nebo ne. Ten most je tedy krásný. Já jsem ho viděl na fotkách, je krásný a je, byl rychle postavený, takže by byla škoda, kdyby se takhle krásný most měl zničit. No, no připadá ale... mi to barbarství, no. Ne, taky. Mě tím vlastně v té válce, co se vyřeší. Co se vlastně vyřeší, nic. nic. To no, uvidíme, uvidíme. No nejhorší, nebo mě úplně fascinovalo, jak z Velké Británie nabádají, aby prej ten zelenský náhodou neuzavřel špatný mír. No to se mm, úplně mm. to vůbec stává. Špatný mír, můžete mi vysvětlit, co je špatný mír. No, no, pak to... máme pro válku, teda v tom případě, když je, může být špatný mír, že jo? Ne, Jero, Takže... budeme muset končit už je po 9 hodině. Jo, jasně. Dobře, tak já vám přeju hezký večer a všem posluchačům a hlavně zdraví. No, ať to zvládáme. Ať zvládáme ty K5. Já, no. To je no. Ať pětikolka, je ať to dáme, no. Ať to nějak dáme. Tak, tak, tak jo. Díky moc, tak. mějte se hezky. Naschledanou. No. Tak, vážení přátelé, to bylo z dnešního pořadu všechno. Já se s vámi loučím a přeju vám zaprvé, aby dalších studií to bylo technicky lepší. No a my se na to budeme muset zítra podívat. Ode mě je to všechno, přeju vám dobrou noc. No a co si tak dáme za písničku, než předám? Já bych si tam předal například, no, ale dáme si tam Michala Tučnýho a nádraží. Ode mě je to všechno, přeju dobrou noc.